Čau lidi, já jsem Kástr, vítám vás u nového videa a jak vidíte správně je to tak, je to z FIFA 19 demo, který už vyšlo. Pokud vám to ještě někde stáhnout, když si myslím, že momentálně, kdy to video vyšlo, jak už to máte všichni stažený, tak je to kvůli tomu, že je ne EA, ale PSN servis jsou prostě přetížený, takže stačí vyčkat a ono to nějak přijde. Dneska tady mám se mnou Zemiho, který vlastně jdeme se mnou vozkouší nějak, zahrajeme se proti sobě, aby jsme nemuseli proti kompu. Čau Zemi. Ahoj, ahoj. Tak, můžeme tě netka, první intro, úvod, hezký, moc hezký, líbí se mi to, co tobě, hezký říkáš? Jo, je to pěkné. Jak můžeme se všechno hnedka novýho načítání, úplně dole vidíte vlastně kruh. Tak jo, její nám, no, FIFA 19 na to ukazuje, že už má UEFA Champions League, což my všichni víme, takže tady to můžeme přeskočit a dál, ve výkopu. To určitě, jak už všichni víte, máme tady nové možnosti hraní. Vyberte si z řady různých typů zápasů. Od finále poháru, po utkání s vlastními pravidly, jako například přežití z dálky nebo hlavičky a voleje. Sledování statistik, mějte svůj postup vždy při ruce. Vytvořte si vlastní jméno pro režim výkop a mějte přehled o svých statistikách z předchozích relací. Jméno pro výkop si rovněž můžete propojit se svým online ID, takže se vám statistiky zaznamenají, ať už budete rád odkudkoliv. Tady to zatím nevím, co to má být. Chápeš to nějak, nebo? Ne. Ne, dobrý. Novinky herního systému, na to se hodně těším, na to jsem hodně zvědavej. Systém aktivní kontroly míče. Nový systém aktivní kontroly míče není od základu způsob, ale vy si to můžete přečíst sami, takže si to přečtu takhle. A bez tak už se to určitě všichni hráli a víte, vlastně už si to určitě přečetli. No, možná někdo je takovej tryhardista, že to přeskočil a netka šel hrát, jo, ale tady to je důležitý, teda jsme pro mě. To nebude sranda, souboje 50-50. No. Bude to hodně udržení míče, tak on to se mohli dočítit. Dynamické taktiky, taky. Hodně interesting. Načasované zakončení, to je takový, jak ty tam pojede toto jako v ty penalty dřív, jak byli, slyš. Počkej, to bylo jako u normálního střílení. Ne, to musel. Přesnost druhého tisku tlačítka stanoví výsadný kontakt. Víš? No, vyzkouším to. Dostanu bídu, protože to bude tak, chápat. Tak, tady otáncel tým. Tady. Prostě. Bylo tam. Pokračovat. Hru FIFA 19 už máme koupenou. Napište mi do komentářů, jestli už vy jste i zakoupili. A my jdeme asi na výkop, ne? Beru si Juventus jenom, abyste viděli. Jak tady to jsme taky mohli vidět nový. Počkej, co to bylo? Vidíš to? Jo. Takový zajímavý. Počkej, co je tohleto? Tam asi ne. No vidíš, to nejde takový. Pustí. Takže my můžeme na tom UEFA Champions League. Tak jdeme se hrát Ligu mistrů? Tak. Jo, já jsem nalevo. Kajal, no. Juve versus Real. Teď můžeme vidět herní plány. Ultra defenzivní, ofenzivní, ultra ofenzivní. Neustálý tlak, to ne, tlak při horším zpracování. Míče, to je dobrý. Ale já chci prostě hrát. Nechá střídání. No, nevím, co k tomu zatím říct. Ultra defenzivní, defenzivní, ofenzivní, ultra ofenzivní. Ta taktika? Tak ta taktika, to je už ta. Hnedka to musíme nějak checknout. Já nevím, dáme si třeba defenzivní, ve hře to změníme. Tak zkusíme se 4-2-3-1 normálně jako hrajou klasicky. Dybala Kamko, tady takhle asi zapíjaniče, pěniče necháme sedět, ne, necháme. Kediru necháme sedět a na plze dáme kvadráda. No, tak. Teď na tu taktiku, defenzivní styl, stažení. No, na to se koukneme někdy na streamu, protože to bude na hodně velký prostudování tady toho, nebo se na to kouknu mimo video, volné kopy. Ve přezahrání přímý kopů bude pokud tam území soupeře normální počet útočících hráčů, to je hodně dobrý. To je hodně dobrý tady to. Nechám to tak, jak to je. To si myslím, že in-game bude měnit tady to. Neustálý tlak, stažení, vyvážení. Tlak při horším zpracování míče. Jo, to vyšlo. Jakmile soupeř špatně zpracuje míč, tak vlastně na něj začneme útočit. Šířka. Teď si můžeme říct, že to budeme hrát středem. Nebo takhle. Hloubka. To je taky, jak budeme zatažený nebo vytažený. To nechám asi nějak takhle. Takhle to necháme. Nechám takhle ještě rohové kopy. To je dobře, že si to můžete vybrat, že nechcete nikdo. A nebo třeba takhle si můžete vybrat, to je hodně dobrý. Já to nechám na klasiku, volné kopy taky. Takže jsem ready, jdem na to. Jdeme na to. Jenom můžeme počkat, ty 4 minuty asi měnit nejdou, co? A dáme tady legendární samozřejmě. Aby to bylo rychlejší ta hra. Ronaldo, Juventusu, jaký to bude? No, nevím, co to je. Počkej. Viděli jste ten skill, co jsem právě udělal? Počkej, já jsem nahoře. Ne. Ty jsi nahoře? Já jsem nahoře, no. Čo? Koukejte na Ronaldo, borci, momentálně. Že je za mě. Já
já nechám za tebe. A to jsou dvoma za Juventus, vlastně, no, se like. Tady to bude hodně dobrý. Koukej tak Cristiano Ronaldo, ty nový skill movie. Taky musíme to zkoušet určitě. To pak na streamu se koukneme na všechny nový a uvidíme. Jseš ready? Jo. Jdeme na to. Potřebuji, vlastně nechápal, co se děje teď. No z toho bojem, to nějaký přesný střílení a to jako hezky. Hrozně to vypadá líp než ten PS. Akorát Ramos nemá takový tmavý vlasy. Na ně vousy. To husté. Je to hodně hezké. To je hustý. Co budeš kupovat? Nemám peníze. Já si koupím tohle Spider-Man. Ha, hezký balón. To se mi taky povedlo. Vypadá to hezky taky. Jsem zvědavý, jak se to bude hrát. Jak se směje. Tak vidět záběry, už se promakal nějak na Cristiana, takhle samozřejmě. No, takhle... Tak koukal na normální zápas. Takhle je to hodně hezký, takhle je to hodně hezký, všichni už mají své gameplaysy. No, to je Casemiro. I Casemiro už nevypadá jako želvák, ninjak. Takže vypadá to hodně dobře, vypadá to hodně dobře. Je kurta, ale okej, ne? Asi má uši jak ten skřítek. Tady už má normální vlasy ten Ramos. Vidíte to? To má tam třeba jako tma asi, jakože to je jak bajne. No. Je to jak to je to ani debalý. No. Jak se všichni malinký bak Ronaldo. Tak to už asi můžeme toho na. Asi jo. To už asi jim zajímavý to nebude, tady to už znáte z minulý Fifi. Jo, mě nefunguje ten analog, takže to nemůžu vypnout, ty asistence. Mě je možná, jo, už nevypnu. Ne, vypnu. Tak jo, vypnu. Možná nejdu, nejde to jakože tady, no. Asi bude trenér, si myslím. Tak jo, jdeme na to. Jdeme to prohrát. Počkej, proč mi teď asi to hnedka udělal? Ne. Dneska si můžu všimnout toho, že tady máme... když bráníte, tak vám to ukazuje, na koho to přepne potom. Ale jako první pocity... hodně zajímavý. Akorát mi to úplně dělá úplně jiný skilly, než jsem zvyklý, nevím vůbec proč. Yeah. Takhle z Kosta, první akce, pravá... Není to gól. Přece jenom pravá není ho silná, a tady ty odkupy od brány taky můžeme vidět, že jsou jiný. Což je moc hezký, jako na minimapě. Jo, taky jsem to zvlášť říct, minimapa. Minimapa je konečně, když budete mít stejný, no podobný barvy, tak to bude odlišný trošičku. A tady vlastně, když chcete zdvojovat, tak se vám ukáže, který hráč právě bude zdvojovat. Což je dobrý, ale ty zpracování tady, to bude asi opravdu těžší. Jak je tam jako udělaný to zpracování, abys jako dělal dobře to zpracování? No to vůbec nevím, to si musím na všechno zvyknout. Ale všechno v borci je to, líbí se mi to. Je to takový těžší, ale o to jde. Jsem spocený. Zkusíme si jdout. Tak tady to nebylo vůbec špatný. To nebylo vůbec špatný. Tady to už je horší. Protože Gareth Bale přece jenom tady asi uteče. Ale Vojtěch, parádní zákrok. Vojto! Alexandro, skoro ještě. Ta platička byla hodně hezky udělána. Předávka, to byla hodně špatně udělána. Tady opět Gareth Bale si nabíhá, Alexis. Tak to jo. Ty střely bylo hodně těžký. Jen na začátek. Nemůžu se k ničemu dostat. Cristiano Ronaldo zatím skoro ničeho nebyl. Když teďko možná, Cristiano Ronaldo. Dobře, viděl jsi to. Ne. Dělal tak prostě. Já jsem právě dělal low driven a mohli jste vidět jak dopad. Takže tady opravdu to asi nebude takový. Ale teď už to končí gólem, ale... Jenom to byl low driven, viděl jste jak dopad? Sice jsem si vůbec nevšimnul, kde mi tam údajně běželo to zelený, nebo jestli tam vůbec běželo nebo ne. Ale takhle low driven nevyšel, no to ještě musím zjistit, jak se ta... Nevím, jak se mu říká, jako ta dobrá střela prostě, jak se dělá. Ta s větší razancí. A ty stopenky jsou tady těžký, jsou jiný. Dobrý, aspoň že rozhodčí píská rovinu. Tak Ronaldo, zkusíme longshot.
Hodně zajímavý longshot, hodně zajímavý longshot. Střely taky budou asi jiný. Jaký granát? Tak, klasika. No, ale velký ten kluk, no. Kam odletěl ten balón? Viděl jsi tu rotaci? Jo. Opět Ronaldo se tam procpal. Tak se do třetice. Braňte ho nikdo. Ronaldo opět. Já, škoda, škoda. Tak to je Ronaldo nějaký OP, ne? První kolo potřebujeme v ultimate týmu je Ronaldo. I chyby? Ne, to není chyba, to je asi umyslný. A co? Že se prostě nehybeš. Víš? Ten golman nepovne, že prostě tam kam dáš analog, tak tam to vykopneš. Takže golman už se nehybe. Ty chybou. Tak já jsem nevěděl, tak já bych se viděl, jak se tak jasně hejbal k tím předtem. Takhle z kosta. Zkusíme Rainbow Flick, střela vedle. Tady před asi jenom ty Rainbow Flicky nebudou tolik fungovat. Uvidíme, je to přece jenom je to demo, uvidíme, jak to bude. Stejně jej vydá před první víkendovkou patch, samozřejmě, jak je to u nich běžný. Nevím, je to prostě jinačí, je to hodně takový... Musíte u toho hodně přemýšlet, je to hlavně takové držení balónu. Tak, Dybala... Ne. Je to tady těžší. Opravdu, musíte si dávat pozor, musíte přemýšlet, kam ty předávky dáte. Ronaldo longshot. Ty longshoty jsou zvláštní, tyjo. Jsou hodně zvláštní. Taky nebezpečný. No, Ronaldo. Tak, tentokrát to nejde na Ronalda. Škoda, ale Sandro tady musí být první. Taky zvláštní nahrávka. Pjanic technická. Je to 2-0. Byl to Pjanic, hezky se technickou střelou se prosadil, ale já už myslím, že s tady tou kamerou já hrát nebudu určitě. Ale můj klasický televizní přenos, uvidíme, jak to na to bude fungovat. Jo, to vypadá co? Dobře. Takom to vypadá jak PSK. Já bych si tě přepnul tak. Matidy, jeho longshot, ty střely tady padají. Ten kurta je velký, to se hodí. Tak opět, na Ronská, ale jiná rotace. Jsme mohli vidět Kielinho. Zkusíme penaltu? A přímáček můžeme zkusit. Tady jsme mohli vidět Iska takovýhle skript, jsem tady ještě neviděl. Takže aspoň něco novýho v tom je, tady Dybala jasně, známe to. Uvidíme, jak se poradí s přímákem. Rozhodčí. Poradil si solidně. Přímáky tady asi budou dobrý, ne že ne? To budou jenom demo určitě. To nerfnou. To tak nemůže být. To bylo hezký. O, tak já tohle jsem si nemesu normálně. Tohle to bylo pěkný. Přímák kvalitní, kvalitně kopnutej. Dybalo, ty budeš mým týmu společně s Ronskem. Je to rozbit. Co jsem tam na něj měl? Jo, že máš žlutou. Ta žlutá bleska, víš to? Jo. Zajímavá. Zpestření takový zase. Jo, že tady ta hra. Začíná nabírat kompetitivní... Jak to správně říct, co chci říct. Kámo, ale co se to dělo dál, viděl jsi to? No, já jsem tam zavřel oko. No tak to buď rád, protože ten můj hráč to tam vyrazil tomu Buffonovi. Tak Benzema, je to takový jiný. Ne, že ne. Je to opravdu ústí, líbí se mi to zatím. Tady nevíš kam ten... Aha, tak já jsem držel třeba úplně doleva, teďka. Tak, Dybala. Douglas Costa. Mohli jsme vidět, zase jsem zmášnul dvakrát kolečko. On to někdo vyrazil, jo? Ten, Kurtová. Tak, ale tady Ronaldo gol. To rozbitý. Konečně se to povedlo, Cristiano Ronaldo. 4-0 hlavou, ale ty loudrivny musíme pak na streamu nějak ještě doladit. Zítra určitě bude stream s Dema. Přijdeš se kouknout na Demo? Možná, no. Co, zítra je pátek, že? No, budu. Další longshot a tady já nevím, jestli musíte jako při těch střelách dálky něco držet, ale... Myslím, že to jako to seklo. Nebylo. Zajímavé. Tak ale běží zkomne. Já bych zkusil penalt určitě. No, to bylo v tým. Ty potřebuji. Zase low driven, viděl jsi tam někde toto? Kdybych to neviděl. No to já právě nevím. Jestli jsi tam u mě někde neviděl něco toto. Napište mi do komentářů, jak se dělá ta druhá střela, to prostě ta mířená střela, jo, protože nemůžu do toho zatím nějak přijít. Aha. Není penalta. Ale tady to je moc hezký.
To je hovado. Jsi viděl, kde jsem byl? Ne. Já jsem byl tady seklej v boční síť. To se nastavuje přes čas. Tak se vydal gol aspoň. No je to těžké. Není to těžký užitě, ale jak se dělá sakra ta střela tamta. Je to hodně hezký. Tak tady můžeme mít dvojité kliknutí na tlačítko pro středu při jakémkoliv dotyku. S míčem iniciuje načasované zakončení, které dá uživateli šanci určit, jak co nejpřesněji míč trefit. To mi teda přes druhého stisku tlačítka stanoví výsledný kontakt, přičemž perfektně načasované střely budou mít přesnost a razanci. Kámo, no možná, když máš puštění od toho trenéra, tak ti to ukazuje. To je možné. Můžeme zkusit pak, No, tak zkusíme mi vyvinout. Takže možná, když máte to puštění od toho trenéra, tak vám to ukazuje, co máte trefit. Jinak to bude těžký v tom, že vy budete muset si naučit, ten pravý moment, kdy to zmáčknu, že to nebude jako v 18, kde si to prostě zmáčkli jak šašci dvakrát za sebou a byl z toho prostě gol. Kde prostě gol na to nedokázal chytit, takže tady to v tady tomu to možná bude chytrý tak od EA, že vlastně v online nebudete moc hrát s tím, s trenérem, že jo. Tam to prostě nejde. Takže asi tak, no nic, borci, tady to je z dnešního videa všechno. Pokud se vám líbilo, tak mi určitě nezapomeňte dát like, napište mi do komentářů, co na demo říkáte, nějaký novinky, na co jste přišli, co vám tam přijde hustýho. A zítra v pátek určitě stream s Dema, tak budu moc rád, když dorazíte, dáme ho někdy asi odpoledne, kolem třeba druhý, třetí, uvidím. A to je teda všechno, tady má odběr, budu moc rád odběr, blížíme se ke 4000, mějte se hezky a čus. Čau.